Dobrý den, vítejte na mobilizujeme.cz. Právě se nacházíme na stánku Huawei na jejich premiéře a držím v ruce poslední produkt, který zde dneska Huawei představil, který se jmenuje Huawei MediaPad X1. Pojďme se na něj podívat. Huawei MediaPad X1 je tablet nebo možná mobilní telefon, záleží, jak se na to budete dívat, protože vlastně při té prezentaci, kterou tady Huawei měl, tak ten přístroj nenazýval ani tabletem, ani mobilem, nazýval to víceméně jakoby oboje zařízení v jednom. A musím říct, že pravděpodobně se jim povedlo skloubit takový ten ideální kompromis mezi velikostí, váhou, vydrží baterií, právě mezi mobilníma telefonama, který nám neustále rostou, a mezi tabletama, který naopak se nám objevují v čím těch menších verzích, tak aby se dali dobře držet v jedné ruce. Co Huawei na tomto tabletu velmi vyzdvihoval, je kromě dílenského zpracování, který je, já takhle otočím, vzadu kovové, kromě těchto plastových částí, samozřejmě kvůli anténám, tak co vyzdvihoval je tenkost toho rámečku, která je opravdu výborná a ten tablet se fantasticky drží v ruce, dá se velmi dobře uchytit, dá se obejmout absolutně bez větších problémů a není problém ho teda ovládat nebo respektive držet v té jedné ruce. Když jsem nakousl ten mobilní telefon, tak samozřejmě vidíte zde, že je tady klasický dialer neboli číselník na vytáčení a vidíme zde klasický mikrofon a dole, teda omlouvám se, reproduktor, a dole mikrofon. To znamená, opravdu je to myšlený jako mobilní telefon a je to jenom o úhlu našeho pohledu. Ten tablet je postavený stejně jako nižší model, nebo ten mobilní telefon, nebo to zařízení je postavený stejně jako nižší model na platformě přímo od Huawei, to znamená, bavíme se tady o procesoru Kirin 910, který je čtyřjádrový, taktovaný na 1,6 GHz a operační paměť je v tomto případě 2 GB RAM. To je jeden z rozdílů oproti nižšímu modelu M1, který má paměť poloviční, a druhý rozdíl je, že nižší model se prodává v menších kapacitách, když to zde budeme mít 16 a nebo 32 GB, M1 má 8 nebo 16. Rozlišení displeje je Full HD, to znamená v našem případě 1920 na 1200. Displej je vyrobený technologií IPS. Já se podívám, jestli má maximální jas, jestli to tady takhle najdeme v rychlosti, protože opravdu působí na první pohled velice dobře. Neměl, vypneme automatiku a necháme opravdu do maxima. Nevím, jestli to na té kameře je vidět. Jedna z věcí, kterou právě Huawei zdůrazňoval, je jas toho displeje a tak to, jak jsme tady pod těma světlama, tak působí fantasticky. Samozřejmě nadstavba je v tomto případě typická pro tohoto výrobce, to znamená, bavíme se tady, opět ukážu, ta nastavba je ve verzi 2, bavíme se o Emotion UI, oproti nižším verzím jejich zařízení, to není verze Lite, ale plnohodnotná. A tak jak této nastavbě už je typický, nemáme zde pro Android klasický vstup do menu, ale vlastně veškeré aplikace jsou vždycky pouze na plochách. Je zde zjevná inspirace jiným výrobcem, ale není to nic proti ničemu a pokud se na to zvyknete, tak pravděpodobně s tím nebudete mít žádný problém. Jedna z věcí, která se této nastavbě víceméně týká, nebo respektive kterou vyniká, je možnost změnit téma. Kdy nám vlastně systém změní nejenom pozadí tapetu, ale změní nám i ikonky. A aby Huawei zašel opravdu co nejdál, co se týká té nastavby a udělal ji co nejvíc dušnou a co nejvíc čistou, tak je možnost schovat tímto způsobem spodní systémové klávesy. Nevidíme samozřejmě ani nahoře jako tu typickou lištu, ta se zobrazí, až když ji stáhneme, a spodní klávesy se zobrazí stejným způsobem, pokud vytáhneme prstem nahoru. Působí na nás velmi dobře, systém je plynulý, bez větších zádrhelů, tablet působí po stránce, jak je udělaný hezky, po stránce toho, že opravdu ten systém je odladěný taky velmi hezky. Těšíme se na ně, až se nám dostane do redakce, až se začne prodávat. Samozřejmě ho pro vás otestujeme, tam budeme podstatně podrobnější. Tohoto by jako první pohled si myslím mohlo stačit. Já vám popřeju hezký den a mějte se hezky.